Ty vole, to je masáž tohle. Takže ti stane jako šíle. Co? Protože žádný, když je do stromu. Ty vole, ale tohle věřím, to bude dneska na netu nejlepší, vole. Až bude ta guma nafouklá, tak to natáhnu až k tomu. Já bych vylezl ještě vejš, jo? Tady, v létě, ne, tyli. Ty víš to auto, půl tam visí. 14 dní, Takže já viděl stránku, to je na tom pozvědaci, to lani. na tom špagátu.